Klagenfurt, nejen malebné město v rakouských Korutanech, ale i centrum sportu. 100tisícové sídlo vedle oblíbeného jezera Wörthersee, kousek od hranic se Slovinskem, hostilo na konci června United World Games. Již tradiční sportovní akce pro mládež se pyšnila početnou českou a také slovenskou účastí. Jsou to světové hry dětí a mládeže a jsou výjimečný v tom, že vlastně na tyhle hry se může přihlásit kdokoliv. To znamená, nemusí být žádná kvalifikace, nejsou to hry vymyšlené pro ty nejlepší nebo pro tu elitu, ale může se přihlásit opravdu každý. Letos jsme národem, který tady má největší zastoupení. V loňském roce tady bylo asi 170 sportovců a v letošním roce jsme sem přivezli celkem 1000 účastníků. 4denní akci nechybělo slavnostní zahájení, které se uskutečnilo na velkém fotbalovém stadionu dobře známém z Eura roku 2008. Kromě ceremoniálů se zde nacházely rovněž stravovací prostory i zábavná a odpočinková zóna. 8 000 sportovců z celého světa soutěžilo v 10 odvětvích, rozdělených podle věkových kategorií. Dlouhodobou doménou Čechů a Slováků je hokejbal, ve kterém pravidelně sbírají úspěchy na mezinárodní scéně. Do Klagenfurtu přijelo hned několik týmů, které sváděly udatné souboje především ze Severoameričany. Mezi dívkami do 14 let se radovaly ze zlata hokejbalistky BSK Slovakia. Starší kategorii opanovali pro změnu Češky. Stříbro pro sebe ukořistili hráči CCM týmu. Jsem na takové zrovna tady na této akci poprvé a je to paráda, mně se to strašně líbí. Jsem rád, že něco takového existuje pro ty děti. Hokejbal vlastně je tady první rok, což doufám, že se to bude zvedat, budou tady přijíždět nové a nové státy a bude se to tady ten hokejbal zvedat a ukazovat v zemi, ve světě, že i ten hokejbal je krásný sport. Českou fotbalovou školu reprezentovali klokani z Dělíčku, a to vůbec nešpatně. Hoši do 9 let do finále proklouzli po penaltách a v souboji o zlato zvítězili po obratu 2-1. Fotbalisté do 11 let je další den napodobili a také oni odjížděli s nejcennějším pohárem. Pojďte to říkat spolu. Koho jsme potkali? Všechny, Francii, z Itálii, Rakušany, Řeky, všechny. Celkově teďka teda, když byste to měli zhodnotit, jste rádi, že jste jeli do Rakouska? V basketbalu reprezentovali tuzemský sport chlapci v kategorii do 12 let ze Schrödingerova institutu a také o pár let starší basketbalisté z Děčína. Právě hráči z jednoho z nejznámějších českých klubů se v mezinárodní konkurenci nestratili. Srdnatě bojovali až do posledního zápasu, ve kterém bohužel podlehli ve skvělé atmosféře Stuttgart Eagles Red a celkově tak skončili čtvrtí. Tak myslím si, že pro nás to byl super zkušenost, že tady byli kvalitní soupeři, jak třeba ze Spojených států, tak ale i z Evropy. A i jako celkově, jak to bylo zaobalené těma akcema různýma, se mi to celkově líbilo a myslím, že i za kluky. My tím, že hrajeme extraligu v Česku, tak pro nás to byla trošku změna stylu celkové hry, ale jinak, co se týče individuálních dovedností hráčů, tak si myslím, že to byla dost vysoká úroveň. Lední hokej se jako jediný sport odehrával v nedalekém městě Ferlach. Do tamní icehale dorazili i hokejisté ze Slovanu Ústí nad Labem a Indiáni z Plzně, kteří v konkurenci do 10 let obsadili po 3denním soutěžení hezké 6., respektive 4. místo. A s kým už jste hráli? Teď jsme hráli s domácíma Klagenfurt. A porazili jsme. A bylo to dobrý ten zápas? Jo. A celkově, co se vám tady jinak v Rakousku líbí? Stany jsou dobrý, kemp je taky dobrý a jezera skvělý. Zápas je úplně nejlepší. A co rodiče, co říkají na ten turnaj zatím? Dobrý.
Na mapě ještě více vpravo našel své místo golf. Tradiční sport měl poprvé české účastníky, kterým se výsledky počítaly i do světového žebříčku. Celkově se na stupně vítězů dostali hned v 7 případech. Nejvíce zazářil Matyáš Vysušil, který se stal vůbec nejlepším hráčem celého turnaje. Za 3 kola se součtem -2 rány. Stříbro si vybojovala jediná dívka v českém týmu, Vendua Beutlová. Jsem hrozně ráda, že jsme byli přizváni s golfem tady do těch světových her dětí a mládeže, protože v loňském roce to bylo úplně v plenkách, bylo tady 40 hráčů pouze z Rakouska a v letošním roce je něco kolem 50 hráčů. Hřiště je v super stavu, v super kondici a našich českých hráčů je tady celkem 10, z toho 1 dívka. Početné zastoupení z Česka měl také florbal, který se pro změnu odehrával ve městě Villach. Hned 3 týmy přihlásili do turnaje Gorily z Plzně. Na medailový úspěch dosáhli florbalisté v kategorii do 17 let. Jsem moc rád, že jsme se sem mohli dostat, je to pro nás čest tady být, reprezentovat Českou republiku. Teďka vlastně pro spoustu kluků je to tady úplně nový zážitek, něco fakt novýho, s tím, že je to jejich první turnaj vůbec v zahraničí. A speciálně je to v tom, že vlastně na stadionu bydlí spoustu jiných týmů, musíme používat angličtinu, potkáme spoustu nových jako klubů, hráčů jiných sportů, takže pro nás něco jiného, než trávit celý den na hale, že můžeme taky navštívit i jiný sporty a celkově vidět tu atmosféru, dá se říct, olympijskou. Na vzestupu v rámci United World Games je bezesporu i rugby, které se hrálo hned v 7 kategoriích. Na jih Rakouska dorazily týmy z Říčan, Prahy, Přelouče i Havířova. Nakonec do Česka putovalo hned 7 medailí, včetně 3 zlatých. Tady má rugby velice silnou pozici, patří ke sportům, který má otevřeno hodně věkových kategorií jako takových. Nicméně na druhou stranu musím upřímně říct, že jsou spíš státy takový tý druhý ligy, když to tak řeknu, takže je tady hodně rakouských týmů, my jsme tady hodně zastoupeni jako Česká republika, ale samozřejmě takový ty elitní týmy, co se týká Velká Británie, nebo když půjdeme až na Nový Zéland a tak dále, ty tady zatím chybí. I když nějaký z Velké Británie, nebo co jsem tady viděl z Ameriky, dolítli, což je super. To jsou třeba nový týmy a to mě moc těší, že se daří právě do rugby přitáhnout i světový týmy. Na takto velké sportovní akci nemohl chybět rovněž tenis a i v něm se naši nestratili. V nabité mezinárodní konkurenci si z antukového turnaje odvezli pár cenných kovů, mezi kterými vynikala zlata Tadeáše Hofmana a Marie Sýkorové. Velkým zážitkem ale byla celá akce pro všechny. Tohle vždycky byl můj sen, se někam dostat, nečekala jsem, že se to stane takhle brzo a uvidíme. No. A chtěla by si přijet i příští rok, nebo doporučila bys tu akci třeba dalším tenistům? Určitě bych to doporučila a taky bych ráda přijela. Také volejbal byl součástí programu United World Games. U českých vlajek se objevovaly především 2 názvy – Olymp Praha a VK Brno. Brněnské volejbalistky nakonec obsadily ve věkové kategorii do 17 let 13. místo. Ještě mnohem lépe hry dopadly pro slovenské hráčky Volejsport Trend, které mezi 15letými dokonce zvítězily. Je to super, tady hrozně zajímavý, jak je tady spoustu zemí a spoustu cizích lidí. A jak se vám tady hraje právě i v mezinárodní konkurenci, na kterou třeba normálně nejste z Česka zvyklí? Jakože je to jiný, ale zase je to skvělý pocit si tohle zažít, protože je to skvělá atmosféra a ty lidi tady jsou skvělí. Jako velmi úspěšný z českého pohledu se ukázal také pozemní hokej. V jediné chlapecké kategorii do 16 let se česká vlajka na stupních objevila hned 2krát. V souboji o bronz uspěli v poměru 1-0 pozemní hokejisté z týmu Czech Republic 2. V následném finále si stejným výsledkem zajistili triumf kluci z Czech Republic 1. Těžký turnaj, ale s klukama jsme to vybojovali, to je důležitý a hlavně je to týmový sport, takže to je o všech a jsem rád, že jsme vyhráli. Povrch je tady sice trošku horší, ale prostě to zlato je zlato. Zlato si navíc z Rakouska odvezly rovněž dívky. Takový byl 17. ročník United World Games. Už nyní se chystá další a organizátoři slibují:
kapacitně budou moci přivítat ještě větší výpravu z Česka a Slovenska.